Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Drama ženy, která věrně čeká na svého manžela. Komedii, v níž exceluje geniální Vlasta Buriana. Nebo komedii o džinovi z láhve, který dokáže splnit každé přání. Penelopa, C.A.K. Polní maršálek, nebo Hop a je tu Lidoop. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.